Čau, dneska budeme vyrábět raketu z octa a ze sody. Budeme potřebovat niť, nejlépe černou, aby to šlo na kapesníku bylo vidět, kapesníky, nůžky, prázdnou PET flašku, špunt, třeba od vína a ocet. Vezmeme si kapesník. Kapesník má obvykle 2 vrstvy, tak ho takhle rozdvojíme. Tu jednu vrstvu si položíme, rozstřihneme si sodu a nabereme si lžičkou asi, úplně celou velkou hromadnou lžičku, co nejvíc. Já to naberu tak po půlce, dáme to do prostředka, takže 1,5 a ještě 1,5 potřebuju. Takže tak nějak. Ten prášek dáme po celém tady tom kapesníku. Potom ho tak zohneme. Takhle. Ještě jednou. A ještě jednou. A dáme si ho na půlku. Takhle, ať máme nějak takhle. Takhle to uděláme alánko asi tak 15 cm dlouhé. Ocet si nalijete asi pocud. Být váma, tak si vezmu radši nálévku, protože kdyby se vám to vylilo třeba na koberec, tak to už nesmějete. Tak když to máme nalité, je to asi nějak pocud, jak jsem říkal, tak si vezmeme opatrně tu sodu, ale opatrně, aby se nám to tam nějak nevysypalo. Tak, máme to tam, hlavně to neponořte, dejte to spíš co nejvíc nahoru a neponořte to hlavně do té sody, teda do toho octa. Dáme vršek dovnitř. Čím víc hluboko ten vršek bude, tím víc to vyletí. Tak, a je to. Hlavně to nesmíte obratit, protože by vám to mohlo vyletět uvnitř baráku a pak byste museli asi malovat zdi. Hodně. Hodně.